Hledáte rodinné bydlení se skvělou dopravní dostupností do města a zároveň blízko přírody? Nacházíme se v jedné z nejatraktivnějších lokalit v okolí Ostravy, v krásném Poli, kde vám chci představit tento rodinný dům, který je právě k prodeji. Dvoupodlažní rodinný dům je dispozičně řešen prostorným obyvacím pokojem, prosklenou zimní zahradou, kuchyní a toaletou v přízemí. V druhém patře jsou k dispozici další 2 pokoje s koupelnou a druhým WC. Ze zimní zahrady je možné vyjít na zahradu se vzrostlými stromy a keři o celkové výměře necelých 1300 metrů čtverečních. Na pozemku je dostatek míst pro parkování až 4 vozidel. A to není všechno. Na pozemku se nachází další objekt v podobě zahradního domku pro hosty, který je celoročně obyvatelný a slouží jako plnohodnotné bydlení. Pokud hledáte rodinné zázemí v blízkosti lesa a zároveň 5 minut autem do Poruby, přijďte na prohlídku.